Tomáš Galásek na čas opouští českou nejvyšší fotbalovou soutěž, nebo ne, Tomáši? Loučím se, je to pravda. Jsem rád, že jsem čichnul jako hlavní trenér tady k tomu fotbalu jako trenér a chci poblahopřát Plzni k titulu, mistrovskému titulu, protože si to po celou sezonu asi zasloužilo nejvíc a máme zaslouženého mistra České republiky. Neopouštíte ale český fotbal, jak jste přijal tu nepříjemnou zprávu o tom, že Patrik Šik jde zítra zase na operaci. Tak my jsme zvykli pracovat s komplikacemi a určitě si poradíme i s tímto. Vrátí se někdy Tomáš Galásek do českého fotbalu jako klubový trenér? Nikdy neříkej nikdy, ale myslím si, že jsem si to vyzkoušel. Je to cenná, dobrá zkušenost, ale teď vám neřeknu.